oni budú nad vama zase trčať. Okamžite vylezte. Ne. No tak babičko, vylezte. Ne. Okamžite vylezte. Ne. Jen si tady pana doktora pohnevejte. Bod jede. Ne. A budete to mít. Ať si jede, jen nech si jede, nikto sa ho nedoprosoval. Vylejete to. Fuj, aj s týma jeho medicínema. Ježiš Maria, kto to má jíst? Jen sa sem ešte přibližte. No přibližte sa sem aj s týma medicínema. Ježiš Maria, jako môžete dať človeku takovejhle ksingl sakramenský? Ja ale vím, proč takhle vyvadíte. V tomhle horku vám sem nosili pivo, vy ste božrala a děláte takovejhle cirkus. Ježiš Maria, ešte ja bych byla božrala. Vy mne tu ohľady necháte, ani mi najísť nedáte. Že vám huba neupadne, maminko. Tak, pane doktore, slyšíte to? My pri tady trpíme hlady. No vždyť je to pravda, prosím te, mi to neříkej, ja to moc dobře vím. Ja som stará baba, chcete sa mne zbaviť, na mne už nezáleží, tak nekrmíte takovejma šmejdama. Že vám huba neupadne, maminko. Vidí, ja sám si otrhnul od úst a sám vám to donesl, a vy takovýhle blbosti říkáte. I dneska, co ste mi donesli, bláble, kyselo. Maminko, vždy to bylo kyselo a když je to kyselo, tak to musí být kyselý. To si nejdřív musíte rozmyslet, co vlastně chcete. Vždyť to nebylo k jídlu. Jak to, že nevždy jste snědla celou mísu? No a slyšíte to, pane doktore? A taky ani žízek mi neudeláš. A na co bych vám dělala žízek, když ho nemáte čím kousat? Nemám. Ja mám tamhle zuby. No to máte už 15 let, ste si nedala do huby. Tak čím by ste to asi chcela žvíkať? Tak aspoň gulášek. Maminko, vy dobře víte, že po gulaši trpíte průjmama. Čestní slovo, doktore, vždycky se nám po něm postará. Ja vás znám všechny. Ja vás všechny moc dobře znám. No a co tím chcete říct? Já vím, že můj starý stojí za hovno, ale je to můj muž. Ja jsem vás viděla, vy jste byli božrali. Co vy mi tady budete vykladat, že my jsme byli božrali? Když je tady někdo božrali, tak jste to jedině vy. Že vám není hamba takhle před doktorem. Pane Bože, co jsem já komu udělala, že mám takovouhle dceru? Podívejte se, co jste si udělala, to máte, na to nenadávejte. No slyšíte to, pane doktore? A tak, tohle spolkněte, stejně vás přeperu a podiskuzím. A opovažte se to vyplivnout. Vždyť já si tady připadám jak ročitelka divý zvěři a ne jako vaše milující dcera. A tady je to u nás furt. Vždyť si sousedy budou myslet, že jim mlátím. Vždyť mě tady jenom bijou. Já chci si jinam, mě tady tvrdnout. Babi, ja vám předepíšu takovou moc dobrou medicínu. Jinou, lepší. A do svatby budete jako rybička. Já se ti na ty tvoje medicíny můžu vyprdnout. A už dost. Snad 1000krát jsem vám říkala, že takovýhle slova se neříkají a ono je to furt platný. Taková stará, že vám není hamba. Tež byste mohla mít trochu víc rozumu. Člověk se snaží a vy co děláte? Se na mě radši nekoukejte. Pojďte, musíte ochutnat to blážena pekla na svatbu. No šup.